life, every day, late at night, not okay, all I want. And I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on. Poslední den ve fitku. Smutný. Čauky. Tady, co tady děláš teďkon? Minutu schody. A tamhle půjdeme na TRX-a. Tak dneska máme úplně prázdnou posilovnu. Me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well I just wanna be happy. How to get there, glad that you asked me. I got you.
taky všem. Dneska je první den, kdy nejdu do fitka. A vlastně minulý týden jsem tak nějak úplně s tímhle s tím skončila. A teďkon se vydávám na novou neznámou. Řekla bych, že přemýšlím, jak dlouho to je, no. Vlastně jsem byla skoro 3 roky teďko na jednom stejném místě, nebo 2,5 roku možná. Předtím jsem byla někde jinde a je to pro mě nová zkušenost být teďko doma a věnovat se víc jako teď sama sobě a té přípravě tady kolem tohohle z toho, protože čekáme Mimčo. A termín mám někdy 2. půlku června, takže si myslím, že už asi je na čase se hodit trošku víc do klidu a vlastně už jsem v 37. týdnu, takže teď už to může přijít víceméně kdykoliv. A no, teď už vlastně, co se týče nějakých spoluprácí ohledně jídelníčku, ohledně nějakých tréninků, tréninkových plánů, tak vlastně to přijímám pouze online, teď už fyzicky jako někde v Praze ve fitku nebo tak nejsem. A musím říct, že je to teda hodně, hodně zajímavý teďkon. Pro mě nový a asi se mi bude stejskat po tom prostředí a celkově po těch lidech, protože upřímně si myslím, že se jen tak rychle jako nevrátím. Můj plán je možná i trochu víc zabřednout do toho onlineu, protože podle mě je to užívaná platforma, takže si myslím, že potom si člověk může vymyslet mnohem víc věcí a nemusí fyzicky být přítomnej na nějakém místě, ale víceméně tu práci dělat odkudkoliv, což mě se jako líbí. S tím, že fakt jako teďko netuším, do čeho jdu, a protože čekáme první Mimčo. No a moje vize je taková víc se věnovat právě tomu onlineu, i třeba víc natáčet ty YouTube videa a rozvíjet se tady v tomhle v tom směru a víc být přítomná právě s tím prckem, protože si myslím, že ty děti si tu péči zasloužej a pak se to vrátí mnohonásobně na tom, jak na zdraví, tak psychice toho dítěte, když se mu člověk věnuje. A nechci být taková ta máma, která prostě se snaží jako zvládat všechno na úkor toho, aby prostě dítěti pak něco chybělo. Takže tohle si myslím, že je asi důležitý být pro to Mimčo. Tady zase na druhou stranu bych ráda to nějak skloubila celkově s tím fungováním a myslím si, že ta dnešní doba je tomu mnohem víc otevřená než kdy dřív. Takže se těším, no, na, vlastně na něco novýho, co ještě teďko neznám. Myslím si, že to bude fajn a doufám, že budeme mít takový jako, co no, hodný miminko, co je hodný miminko. To se nedá říct, jestli brečí nebo nebrečí na druhou stranu. Spíš, aby to miminko bylo spokojený. No. No, takže tak. A já se jdu teďkom pustit do nějaký práce, co tam ještě mám. Furt tak nějak pořád spolupracuju ještě, nebo na online spolupracuju s Fitshakerem, kam píšu právě články teďkon v současné době. Ještě tam mám k dispozici nějaký, co jsme z posledního těhotenského cvičení vlastně točili, tak to taky vyjde, to si myslím, že bude moc hezký. A mám tam k natočení právě teď ještě nějakou přednášku pro Slávka Vinohrada, pro Slávek Sport, se kterým taky teď spolupracuju z hlediska nutriční výživy, takže to taky musím ještě dodělat. No teď mám čas právě na ty věci, které jsem tak tlačila a ještě mi tam visí pár jídelníčků. No a pak samozřejmě YouTube, který točím teďko. No a jsem zvědavá, co vymyslím. Už mám v hlavě nějakých pár plánů, který bych chtěla potom třeba až zakusím to mateřství vymyslet, protože si myslím, že jako spousta pak maminek, který by rádi se dostali zpátky do shape, takže mám už něco v hlavě, už jsem si to i hodila na papír, tak uvidíme, jak to půjde. No,
Já vám přeju krásný den a jdu něco dělat. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my čas na meditaci, takže já se s váma loučím a relaxujte, relaxujte, relaxujte. Čau.